Dobrý den, mé jméno je Radek Krpéz a jsem vyučujícím na katedře matematiky s didaktikou Pedagogické fakulty Ostravské univerzity. Touto cestou bych vás chtěl seznámit se studijními programy, které naše katedra garantuje. Seznámit vás, jak je to s přijímacím řízením, jak je to s obsahem studia a dalšími možnostmi zapojení studentů do činnosti naší katedry. Naše katedra, mimo to, že připravuje budoucí učitele prvního stupně a mateřských škol v oblasti matematiky, tak garantuje bakalářský studijní program Matematika se zaměřením na vzdělávání a navazující magisterský studijní program Učitelství pro druhý stupeň základních škol Matematika. Tyto programy jsou realizovány v kombinaci vždy s dalším předmětem, jako jsou například tělesná výchova, technická výchova, český jazyk, anglický jazyk, informační technologie a podobně. Absolventem navazujícího magisterského studia je tedy učitel pro druhý stupeň základní školy v různých kombinacích, jako například matematika, anglický jazyk, matematika, informační technologie, matematika, technická výchova a mnoho dalších, které jsou na pedagogické fakultě realizovány. Přijímací řízení do našeho studia bakalářského probíhá formou testů obecných studijních předpokladů. Pokud vás baví matematika, pak máte velkou šanci být do, toho, do tohoto našeho studia přijatí, jelikož o studium matematiky není extra vysoký zájem jako o studium nějakých dalších oborů. Snažíme se toto změnit právě tím, že budeme vychovávat dobré učitele, kteří budou takto pak připravovat žáky na základních a středních školách, aby zájem o matematiku vzrostl. Již během bakalářského studia se studenti setkají s výukou matematiky a to v rámci matematického kroužku. Na víceletém gymnázii, po případě na základní škole. Mají si tak možnost již během bakalářského studia vyzkoušet, jaké to je učit na základní škole. Studenty se snažíme na povolání učitele připravit všestranně v souladu s moderními trendy ve vyučování, jako jsou různé přístupy. Různé metody, různé styly, aby si ten budoucí učitel mohl vybrat ten, který mu nejlépe vyhovuje. Také se snažíme seznámit budoucí učitele s tradičními pomůckami a hlavně moderními technologiemi, které jsou pro budoucí výuku matematiky nezbytné. Aktivní studenti se mohou taktéž podílet. Na přípravě webu, který má sloužit nejen pro popularizaci matematiky, ale také hlavně jako podpora pro případnou online či distanční výuku matematického kroužku, pokud tento nemůže být prováděn prezenčně. Studenti mohou další cenné zkušenosti získat během výjezdu na zahraniční univerzity v rámci programu Erasmus+, kde se mohou seznámit, jak jsou na své budoucí povolání připravování studenti na těchto zahraničních školách. Pokud budete mít Jakýkoliv dotaz můžete se obrátit na kohokoliv z naší katedry. Pokud vás baví matematika a chcete se stát učitelem, určitě to je jedna z cest, jak si splnit svůj cíl. Budu se na vás těšit při studiu některého z našich studijních programů. Děkuji za pozornost a nashledanou.